Jsou stromy, co pamatují věky, a želvy prý žijí 200 let. A člověk ten rozumí sotva své době, i té přestává rozumět, když stane se z něj kmet. Zbude po něm prach a něčí slzy a trochu lásky, co možná stačil dát. Když má to štěstí a pochopí brzy, o co má v životě stát a co je dávat a co je brát. Život lidský je jak vánek, i když čítá mnoho zim, v duši prastará je touha nebýt marný jako prach a dým. Přemýšlej o stromech a ptácích. A proč řeky nepřeplní moře? A proč člověk se pachtí za žádostí srdce, jen za větrem se honí, okusí lopotu i hoře. Prožívá i věci dobrý, i má darem k svýmu pachtění. Toho, kdo za vším dobrým stojí, lidské představy nespoutají. Člověk má v duši prázdný místo, co svou mocí sám nenaplní. Jen ten, kdo dal stromům růst a ptákům létat a lidem oči k vidění, Lidský úděl promění.